Držte se vpravo.
Nevadí, najdu novou trasu. Jeďte rovně. Dobrá, pojedeme jinudy. Jeďte rovně.
Antony, pánové, někdo na signálu? Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Nektore, koukám po ránu. Parádička. Rádička, čekám, že mi tady otevřou krám s Peterbiltem. Jo, Baskerville, je ta díra. Držte se vlevo. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Ty vole, tak to mi nikdo nemohl říct, že je neděle. Ty mají zavříno. Odbočte vpravo. Ale ještě nemám důvěru, rozumíš, jsem na začátku, ty vole.
nevadí, jde se makat. Díky za tip, ale že platím hotově. Držte se vpravo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Tak jsme tady, živí a zdraví. Dobrá práce, kámo. Jaký město? Do Bástrou, tady po dálnici, to je menší incident. Do prčic.